Pojďme se, víš co, už nedělej, tolik často jde na YouTube, Nevěříš, co to očí. Bacha. Hammer. No, hej, už ho máš na tom. No, na bundě, ale ten je hrustnej, hele. Ten je, vole, hustej, vole, záleťák je tamhle, vole. normálně tak, vole. Jo, počkej, nehejbej se. No páno. Nehejbej se. Máš tam, vole, hembra jak prase, ty, vole. No, to ale ťáky. No to mě dovolíš normálně tak, vole. Čo to je kamera, vole. Klidu. Je zachycen. No to mě dovolíš normálně tak. No, a proč by ne? Mám tě nějak omezovat, diskriminovat? Co? Ty mě tak vyfotíš? Ne, já si tady hraju s jeho telefonem, si zkouším posílat nějakou hudbu. Jo, oni jsou spojení přes takovej... Přes router, Bluetooth. jak kdyby. Co router? No, tam je Bluetooth a To oni... je jako, že ti ho dáš, že to přímá data, že to je internet. No to Ty jo, čo, ty tě to ruší. přenosový médium. Jaký médium? Přenosový, že může přenášet data. Z jednoho zařízení na druhý No, teď zařízení. je rádio, vole. Jo, za chvilku to vypnu. Si dovolíš, že tak jenom je... Do piče. To si dovolíš jenom tak? Jo, pojď se, vole, to je... To si dovolíš, Myslíš, že je to tím? to si dovolíš jenom tak, jo, že Co? jenom tak, že zapíčený video si božíš jenom tak. Jo, to je zdarma, no. Za co nic neplatíš, no. Chceš kopek nebo co? Chceš kopek? Chceš tam vedle? Kluci! Jo, však dá si, ne? Jasný, ty nemáš pivo, brzda není. Dáš si, že jo? Tak tě můžu pozvat, já jsem měl dobrou vyplat. Kluci, za to, že jenom tak, že nemůžete jenom tak. Odhlašování už... Hej, no.